Pojď to. Poslouchej, já jsem složil písničku teďka. No, dobrý, děkuju, stačí. To byla jenom předehra. To, mně to stačí úplně, já už nechci slyšet víc, děkuju. Můžu jít pryč, mě tohle docela rozrušuje. Mám tady práci a potřebuji do zítra. Já chci, že jsi to poslechnul. Když si to poslechnu, přestaneš mě prudit? Jo. Ale prosím tě, ne na tu kytaru. Je... Dobře, jak dole na klavíru, stejně jsem to ani cvičil líp. Dobře. Počkej, to je teprve kousek a ještě, to ještě pokračuje. Můžu si počít tvůj počítač? Jo, můžeš si půjčit můj počítač, klidně si ho půjč. A dík. Bang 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 bang